Kečupem se. A co takhle? Paprika čumucha. Paprika čumňuková paštíře. Já jdu teďka na dentální hygienu. Nebyla jsem tam několik let a i u zubaře jsem nebyla přes rok, už jsme teda objednaný, ale má dlouhý ty objednací termíny teďka. A jsem zvědavá, teda díky tomu, že jsem takhle dlouho nikde nebyla, ale na druhou stranu se těším, že mám radost, že dělám něco jakoby pro sebe, pro své zdraví. Tak vám potom dám vědět, jaký to bylo. Tak to mám za sebou a chvíli na to teda příjemný nebylo, to musím říct, ale tu první část jsem zde úplně tak ležela a odpočívala, to bylo fakt fajn, jenom že mi čistila ty zuby a mám z toho dobrý pocit, samozřejmě cítím všechny ty dásně. Jsem fakt ráda, že jsem se dokopala po takový dlouhý době, respektive, že byl manžel a to mě heclo, aby jsem šla taky, protože co si budeme povídat, je mi 34, už to cítím, že třeba nevím, ztrácím občas kondičku, píchá mě v kyčlích, šednou mi vlasy a takovýhle věci. Takže o to více já si teďka uvědomuji, jak je důležitý prostě o sebe pečovat, protože vždycky, když se na sebe v něčem takhle jakoby vyprdneme, když si řekneme, nebudu dneska cvičit, se mlíná, nevyčistě si pořádně zuby, chci si jít radši lehnout už a tak, tak se to prostě podepisuje do budoucna, že jo, jedeme jakoby na dluh a chci, aby mi ty zuby vydržely dlouho, nebo všechno, celé to tělo, aby mi vydrželo dlouho v co nejlepší kondici, takže je prostě potřeba o to se začít líp starat. A teď už zase pádím do školky, já jsem měla babičku na hlídání, tak byla tak hodná, že mi ještě teďka veze dítě v kočárku a já můžu jít sama do školky, což je super. Protože nemusím ho vyndávat z kočáru. Takhle brzo zase do té školky ještě nikdy nedošla. Co ji povede domů, když hlídá babička. Tak já už jsem doma, jedno dítě vyspí venku v kočárku, babička nám ho ještě uspala. My jsme se zase potkali, když jsme šli zpátky ze školky. Takže mám tady jedno a to si vyndalo teďka duplo. Ale jdu se naobědvat, protože jsem ještě neobědvala. Pak si dám asi ještě kafe a udělám si takovou chvíli pohodičku. Pak si vydám věci z kabelky, uklidně si kabelku. Dávala jsem si do ní dvě knížky a jeden deník. Jsem si myslela, jak tam budu mít čas v čekárně a to, že něco z toho vytáhnu. Tak samozřejmě jsem nevytáhla vůbec nic. Přišla jsem na minutu předtím, než jsem byla objednaná. Takže jsem šla prakticky jakoby hned do ordinace. A už se, dneska je středa a já se, no spíš možná už od začátku roku, se chystám na to, že tady protřídím nějaký věci a chci o tom natočit video, tak myslím si, že bychom dneska odpoledne mohli zkusit tohle to stihnout, uvidíme, jak se mi zbudí dítě, protože to ještě taky neobědvalo to mladší, starší obědvalo ve školce, takže jak pak budou vyžadovat péči, ale myslím si, že bych mohla po kouskách to ještě stihnout tenhle ten týden to video natočit, že by se vždycky třeba původky se věnovalo nějakému někde třídění a pak zase něčemu jinému.
jsem chtěla jít zapnout tu pračku, ale došlo mi, že nemám vyrobený prášek, který si vyrábím z prací sody a z mýdla pracího, tak ho jdu teďka ještě vyrobit. Mám obě děti ve vaně, soby jsem se ještě tady připravila něco na zítra, co si vezmu, ještě k tomu doplním, co potřebuji, triko a ponožky. A když se děti vykoupou, tak jdu připravit i jim, co si vezmu ráno na sebe, aby jsme ráno dobře stíhali. Večeři dneska neřeším, protože máme tady zbytek risotta, máme tu nějaký blatářský zlato nakládaný. Máme tady zbytek tu nějakový pomazánky, tak to jdu vyndat z lednice. Tady je šunka, to nový, prosím. Ty nechceš ani risotto, ani sýr, ani tu buňáčkovou pomazánku. Jsou vypraný zajíčkové. Tak manžel už je doma, už nějakou dobu, už s náma i večeřel a tak pomohli vyndat děti z vany. A teď jsme se dohodli, že půjdu teda jim vyčistit zoubky dětem a přečíst pohádku a já se zatím na chvilku půjdu do vany. Jenom mám dilema, jestli si číst knížku nebo teďka k věšení prádla jsem si pustila jedno zajímavé video, ale bylo v angličtině. Takže jsem tomu všemu úplně nerozuměla, takže jestli si ho pustit znova teďka, nebo si čistý vaně. No, ale je to super, budu mít chvilku zase pro sebe a pak se teda vystřídáme, pak se bude manžel vysprchovat a já tam budu ležet s dětma zase a hladit já tak, jak jsou zvyklí, dokud neusnou. A domluvili jsme se s manželem, že si dneska pustíme nějaký pohodový film. Takže už takhle rozloučím, děkuji, že jste se dívala na tohle video, na náš takový jeden obyčejný den. Doufám, že to pro tebe bylo něčem zajímavý, inspirativní a budu se těšit zase za týden u dalšího. Měj se, čau. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.